Zdravím vás, tohle video vzniká jako reakce pro všechny komentáře na sociálních sítích, kde někoho vůbec napadne srovnávat klusky se sněžnýma bruslema. Já začnu takhle. Vidíte ten rozdíl? Najdete mi 5 rozdílů. Já myslím, že jich je tam asi 1000. To je prostě naprosto nesrovnatelná věc, jo. Vy srovnáváte klusky, což je prostě odlitek plastu. To jsou taky boby na nohu, který nemají žádný kovový hrany. Je to určeno fakt k tomu, že prostě si jdu zajezdit za barák, ale nemůžu spolíhat na to, že jakmile bude malinko namrzlá ta sjezdovka, tak prostě nemůžu zastavit na místě, nemůžu měnit směr, ono to pojede prostě kam chce. Máte to v jedné univerzální velikosti a prostě připíná se to nějakýma páskama k zimní botě. Nikdy to nebude držet tak dobře ve vysokých rychlostech, nemáte nad tím prostě absolutně žádnou kontrolu. Srovnáváte to se sněžnou bruslí, se sled dogs, která je prostě anatomicky dělána přesně na vaší velikost nohy. Skluznice má kovový hrany, takže zastavíte úplně stejně rychle jako na lyžích. Můžete se na to spolehnout, i když jezdíte na zledovatělé sjezdovce. To je prostě naprosto nesrovnatelná věc. Ano, samozřejmě cenově je to někde jinde. Každý si musí zvolit, jestli chce jenom bobováníčko někde za barákem, anebo jestli s tím chce na lyže. Pamatujte si, že s tímhletím na sjezdovku vás nikdo nepustí, protože jste nebezpečný pro okolí. Tady máte 100% kontrolu nad tím, co děláte, 100% zabrzdíte, s tímhle můžete opravdu na sjezdovku. Tak prosím, nesrovnávejte nesrovnatelné, to prostě nejde. My na hopsej.cz prodáváme obojí, takže můžu srovnat a to prostě nejde. Ježišmarja, mě to tak vytáčí, když tohle někdo srovnává. Konec, já si jdu dát něco na uklidnění. Mějte se a budu se těšit na sjezdovce na sled dogs. Ahoj.